V pondělí 19. dubna po jednání Rady města jsme se starostou Miroslavem Krčilem hovořili o aktuálním dění v Hlinsku. V pondělí 19. dubna jste na městské radě vybrali dodavatele na výběrové řízení rekonstrukce ulice Kavánova. Rada města rozhodla o výběru nejvhodnější nabídky. S celkem 5 uchazečů jsme vybrali vlastně konzorcium firem, které zastřešuje společnost Chládek a Tintěra Pardubice. Je to výběrové řízení, které zahrnuje jednak v první etapě rekonstrukci ulice Kavánova a v druhé etapě rekonstrukci ulice Erbenova. První etapu budeme realizovat letos, na začátku léta s realizací začneme a tu druhou etapu, ta bude realizována na jaře příštího roku. Takže v tuhletu chvíli rada rozhodla a můžeme podepsat smlouvu o dílo. V loňském roce jste podpořili podnikatele nebo spíš odpustili nájem podnikatelům, kteří podnikají v prostorách města Hlinska. Budete v tom letos pokračovat? Rada města teď na svém posledním zasedání rozhodla o 2 takovýchto případech a v podstatě my promíjíme nájem těm subjektům, které jsou v uvozovkách postiženy nouzovým stavem a nemohou podnikat, nemohou například třeba provozovat restaurační služby anebo třeba kadeřnictví, takže tam promíjíme nájem. A správně jste řekla, už jsme takhle činili v podstatě v loňském roce, prostě po dobu trvání nouzového stavu. Myslím si, že ze strany města to je logický krok a je to prostě tak správně. Hlinsko bude podporovat výsadbu stromů v katastru města. Můžete nám říct podrobnosti? Byl to jeden z bodů jednání Rady města. My jsme podpořili, stejně jako v loňském roce, tak jsme podpořili myslivecký spolek z Vítanova, který bude ovšem na katastru tady Hlinska sázet nové stromky. Ta podpora je ve výši 10 000 korun a myslíme si, že každá takováto aktivita je prospěšná a že to má smysl, abychom tímto způsobem pomáhali přírodě.